víno? Prý letíte do Karibiku? Na to jste museli šetřit fakt dlouho. Ale nemuseli. Ten zájezd jsem nám koupila jen tak. A kde jsi na to prosím tě vzala? Prodala jsem dům po babičce přes Zafix. Za prodej s nimi jsem ušetřila spoustu peněz. Co to je Zafix? To je služba, kde ti pomůžou prodat nemovitost a nechtějí za to žádnou provizi. Získáš všechno, co nabízí špičková realitní kancelář, ale zaplatíš jen nízký fixní poplatek za to, co stejně pro prodej nemovitosti potřebuješ, i kdybys prodávala sama. Ušetřila jsem na provizi 100 000 korun. Tak jsem si řekla, že sobě a manželovi udělám radost a vezmu nás na pořádnou dovolenou. Prodejte i vy nemovitost přes Zafix. Neplatíte žádnou provizi, jen nízký fixní poplatek za služby, které stejně pro prodej nemovitosti potřebujete. Začněte už dnes odhadem nemovitosti, který vám připravíme zdarma.